jak je to slovo? Ahoj, já se jmenuji Petra Novotná a všechny tyhle věci tady dneska leží proto, že druhý video bude o tom, co všechno si musíte připravit, než začnete fotit svoje produkty nebo jídlo. Budeme se tady bavit o fotkách produktů nebo jídla, které mají v lidech vzbudit nějakou touhu. To znamená, že to nebudou takový ty produktovky na tom bílém pozadí. Ještě předtím, než začnete fotit, je dobrý si ujasnit představu. Skvělý je použít internet a nebo Pinterest a ujasnit si to, jak chcete, aby ty vaše fotky vypadaly. Nekopírujte, ale snažte se tam nazbírat nějakou inspiraci a vydat se svojí vlastní cestou. Každá značka má totiž svůj vlastní feeling, který by se měl promítnout v těch fotkách. Já si totiž myslím, že i když budete mít fotky sebelepší a budou to jenom kopie, tak nikdy nebudou fungovat. Jako první si určitě nabijte foťák a zkontrolujte si místo na kartě, popřípadě v paměti telefonu, protože bez toho se určitě nepohnete dál. Další věcí je světlo. Ideální světlo je podle mě mezi 9 a 15 hodinou. Pokud si nechcete přisvěcovat, naplánujte si focení na tenhle čas, protože budete mít jistotu, že vám bude na ty vaše produkty nebo na jídlo dopadat ideální světlo v ideální barvě a nebude se nějak zásadně měnit. Další věc je podklad a pozadí. Jak jsem vám říkala na začátku, že si máte vybrat nějaký fotky, které vás inspirujou, pokuste se vybrat si i pozadí a podklad, který se vám líbí. A snažte se potom v nějakém tomhletom stylu všechny ty vaše fotky do budoucna fotit dál. Bude se vám to hodit nejenom do Instagramového feedu nebo na Facebook a na váš internetový obchod například, ale taky vás podle toho zákazníci do budoucna poznají. Kde scháním podklad a pozadí je otázka, kterou jsem slyšela snad 1000krát. Já osobně si většinu pozadí vyrábím, chodím a koukám kolem sebe a pokud někde vidím nějakou starou oprejskanou desku, která mě zaujme, tak ji hned beru. Jezdím do sběren železa a tam si beru plechy, které jsou nějakým způsobem zrezlý a mají na sobě trošičku nějakou kresbu. A pokud nemůžete sehnat ani jednu z těchto věcí, skvěle vám poslouží i velkoformátový barevný papír, kde vy si můžete vybrat barvu, kterou máte rádi nebo kterou chcete, aby vaše značka měla a dá se to používat do kolečka a myslím si, že to skvěle funguje. Další věc, kterou budete určitě potřebovat na focení jídla a produktu je stativ. Já si myslím, že stativ je pro focení jídla a produktů jedna z nejdůležitějších věcí. Vy máte možná pocit, že vám bude trošičku brát svobodu. To je jenom o takovém začátku, vy se na něj brzo zvyknete a zjistíte, že vám naopak svobodu dává, že vám ji přidává, protože díky stativu můžete fotit za mnohem horších světelných podmínek a díky stativu máte jistotu ostřejšího snímku. Další věc, kterou budete potřebovat, je odrazná deska. Já si myslím, že určitě vám bude stačit bílá pro začátek. A skvěle vám poslouží i kus bílého papíru, kus bílé čtvrtky, kus bílého kartonu a nebo kousek bílého polystyrenu. Ale určitě si ji pořiďte, protože tím budete odrážet takový ty tmavý místa, který by se vám na té fotce ještě úplně nemuseli líbit. Poslední věcí, kterou budete určitě potřebovat, jsou dekorace. Těch jsem si tady připravila pár na ukázku, abyste si dokázali představit, co všechno by se vám mohlo hodit. Pokud budete fotit jídlo, tak určitě budete potřebovat příbory. Talíře, prkínka, sklenice. Určitě se vám budou hodit různý kousky hadrů a prostírání. Budete potřebovat bylinky, budete potřebovat podklady, budete potřebovat prostě cokoliv, co znáte z takových těch magazínů o jídle. Pokud budete fotit produkty, je to tam trošičku jednodušší, ale taky si myslím, že se vám určitě budou hodit hadry, látky, dřevěný podklady, určitě se vám budou hodit květiny, ať už umělý nebo živý, různý sklenice, můžete používat i malinký talířky, velký talíře, prostě cokoliv, co souzní s tím vaším produktem. Snažte se představit si zákazníka, který to vaše zboží, který ten váš produkt bude nakupovat a snažte se představit prostředí, do kterého budete ten produkt zasazovat. A podle toho si zvolte dekorace, který můžete různě točit a vůbec to nevadí. Protože jak už jsem jednou řekla, ten feeling té značky bude mít aspoň nějaký smysl a bude vypadat jednotně.
Takže tohle byly podle mě ty nejzákladnější věci, které budete potřebovat k prvnímu focení. Klidně si to sepište, napište si, co budete fotit a co přesně k tomu budete potřebovat. Vytiskněte si k tomu nějaké ukázky fotek nebo si je připravte, ať je máte po ruce, ať se máte od čeho odpíchnout a potom se stačí jenom pustit do toho focení a nebát se toho. Čím víc budete fotit, tím víc vám to kombinování toho dekoru půjde. Ze začátku to bude možná trošičku krkolomný, ale postupem času to budete získávat čím dál tím víc do ruky a budete se v tom cítit mnohem líp. Takže já myslím, že tohle je pro začátek všechno, co jsem vám chtěla říct. Já jsem strašně ráda, že jsme se dotkli trošičku i toho témata dekor stylingu, protože si myslím, že spousta lidí z vás, kteří si fotí svoje produkty doma, a ne každý si může zavolat domů dekor stylistku, která by mu všechny tyhle ty talíře, misičky, příbory, chlupy, hadry, sklenice a tak dále přivezla. Takže je skvělý, že se budete snažit pořídit si třeba jenom pár věcí, ale mít je při ruce. Takových věcí, které budou třeba nějakým způsobem kopírovat tu vaši značku a budou ty fotky dělat hezký. Já se těším nějakého dalšího videa, děkuji vám za pozornost a mějte se fajn.